KeyGuard EasyLink série překonává ostatní domácí sledovací systémy. První digitální videorekordér užívající QR kód pro připojení k internetu bez jakéhokoliv nastavování. Zapojte do vašeho rekordéru síťový kabel a připojte se bez dalšího nastavování k internetu. Stáhněte KeyView QR aplikaci, použijte váš smartphone nebo tablet k načtení QR kódu na vašem rekordéru. Použijte vaše zařízení ke sledování odkudkoliv a kdekoliv, kde je internet. Můžete rychle a jednoduše nahrávat vaše záběry do cloudu. Nemusíte se obávat, že přijdete o důležité nahrávky ani v případě rozbití nebo krádeže rekordéru. Cloud také umožňuje sdílet vaše informace na všech připojených zařízeních. Maximální rozlišení 960 řádků je mnohem lepší nežli běžně používané D1 nebo CIF. Rekordér podporuje Full HD výstup k maximálnímu využití vysokého rozlišení kamer. Kamery pro den i noc s rozlišením 600 řádků zajišťují čistý obraz ve dne, v noci, v šeru i za deště. Chraňte svůj dům i firmu s jistotou. KeyGuard poskytuje zdarma software pro vzdálené monitorování odkudkoliv. Pro chytré telefony, tablety a platformy Mac a PC. Všechna zařízení a příslušenství, která potřebujete, včetně podrobného českého návodu, jsou součástí balení. Zaměřujeme se na vaše bezpečí. Pro více informací navštivte naše webové stránky.